Děkuji, děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Musím dneska začít o sobě, nechtělo se mi, ale je to, myslím, docela důležitý, protože je mě plný web ve spojení s takovou reklamou, kterou tady tak na ukázku ukážu, ale to je jenom jedna část, ono toho je na webu plno a tam jsem já a všimněte si, nejnovější investice Dominika Stuka uvedla odborníky v úžas, velké banky se děsí, prostě já jsem tam uvedený jako velký propagátor investice do kryptoměny a těch reklam je plno, jsou všude možně po webu, lidi mě píšou, buď, že pochopili, že to je podvod, anebo jestli to opravdu doporučuju a tak dále. A předtím to sami dělali s Jaromírem Jágrem, Petrem Čechem a tak dále. A je to podvod a pošlete tam peníze, když se tam náhodou prokliknete, protože hned jak na to kliknete, tak se dostanete na zahraniční server a nedej bože, kdyby vám to fungovalo, tak ty peníze, co tam vložíte, o ty jste právě přišli. Takže já jsem vám chtěl říct, já s tímhle nemám nic společného. Chtěl bych poprosit naší pidi firmičku Google, jestli by to mohl odstranit nějak. A pak je druhá věc. Reklamu jsem ochotný dělat na všechno, o čem jsem buď přesvědčený, nebo to používám a tak dále, a tak dále. Ale pokud jde o investice, tu bych nedělal nikdy, protože tam nikdo nikdy neví. A pokud jde o podvod, který souvisí jenom s investicema, to je jenom nadpis, no tak to už vůbec ne. Nevěřte tomu. Děkuji za pozornost.